V tomto videu se budeme zabývat tím, jak se to stalo, že jste v tomhle bodě. Že jste v situaci, kdy se necítíte fit, kdy jste bez energie, necítíte se spojení sami se sebou, nic nedává smysl a spoustu různých pocitů, které máte. Takže, jak se to stalo, že jste tady? Říká se, nebo můj jeden takový spirituální, duchovní učitel, jmenuje se Sadhguru, tak je to indický mystik, ještě v této chvíli žijící, takže to určitě zajímavý. Kdyby vás to zajímalo, můžete si o něm spoustu věcí vygooglit. V každém případě on říká, že všechny cesty vedly přesně do tohoto bodu, do tohoto okamžiku, do dneška, do tohoto času. Takže všechno, co jste v životě zažili a prožili, vás dovedlo právě sem. Někdy je to moc pěkný a někdy nás to trápí. Takže všechno, co se vám stalo, vás dovedlo do tohoto bodu. Tak jo, a my se na to musíme podívat, co to vlastně znamená. Proč se tady člověk nachází? Tak, na nás samozřejmě v životě má vliv spoustu věcí. Náš život taky žijeme. Okolí kolem nás, společenská situace, ekonomická, určitě i svět kolem nás, nějaké napětí a podobně, co je ve světě, tak taky cítíme. Jak víme, my vydáváme nějakou energii do světa, ale také nějakou přijímáme. To znamená, že existuje kolektivní vědomí a nevědomí, takže jsme i součástí nějakého celku, a na nás všechno působí. My působíme na druhý a na svět, svět působí na nás. Takže nějaká nervozita, nějaký stres bývá i z nějakého okolního vlivu. Také se nám staly nějaké věci v životě. Třeba teď aktuálně v práci máte složitější období, máte nějaké složité projekty, nebo nějakým způsobem si nerozumíte ve svém týmu, nebo se svým šéfem. Jsou tam nějaké výzvy před vámi, necítíte se v tom nějak v pohodě, nebo prožíváte nějakou složitou osobní situaci, rozešli jste se, nebo se rozvádíte, nebo se příliš dlouho sami, blbý počasí, je tma, něco se vám nedaří ve sportu, nedaří se vám posunout ten sportovní výkon, prostě může to být taková nějaká třeba situace, která se s váma táhne půl roku. A nebo také na nás má vliv spoustu věcí, které jsme prožili do minulosti. Určitě o tom, o dětství, toho bylo napsáno mnoho, ale samozřejmě dětství, zejména rané dětství, má na nás veliký, veliký vliv. Takže pokud jsme prožili nějaké svoje osobní traumata, to, že nás rodiče neměli dostatečně rádi, nebo jsme pro ně nebyli dostatečně dobří, že jsme museli ostatním dokazovat svoje místo na slunci, nebo že za něco stojíme, chtěli jste si možná zasloužit lásku své rodiny a svých blízkých, nebo vás ve škole šikanovali, chtěli jste obstát v kolektivu, tak tohle všechno samozřejmě má na nás vliv a určitě se tomu budu věnovat i v následujících videích později. A také pocházíme z nějakého rodu. Někam jsme se narodili. Indiáni říkají, že má na nás vliv až 7 generací předků před námi. Představte si to, že to nejsou jenom rodiče. Jsou to prarodiče a praprarodiče a praprapraprarodiče a tak dále. Až 7 generací. A my neznáme příběhy našich rodin. A tohle všechno má na nás taky vliv. Ale to my nevíme. A myslíme si, že ne, protože jsme příliš ukotvení do tohoto našeho současného života. A to jsou nějaké skryté vlivy. No a pak jsme tady. A něco se s námi děje. Spojující problém, nebo motiv, nebo situace je, že my máme pocit, že máme něco dokázat, něco překonat, něco zvládnout, a nám se to nedaří. Dáváme příliš mnoho síly a energie do toho života, aby jsme dokázali, aby to fungovalo.
aby jsme se vymanili z té příšerné situace, která byla. A ty situace, co jsme prožili, byly velký. Tolik úsilí, 46 let jsem dávala do všeho. Já už teda se snažím tak už nějakou dobu tolik úsilí nedávat. Ale dávala jsem tolik úsilí mnoho let, abych něco dokázala, abych za něco stála, abych překlenula ten složitý rodinný osud. A bylo to velký úsilí, který bylo moc. Protože to je život jak kdyby houpačka, taková ta dětská, jo, jak se takhle na tom hřišti vždycky dvě děti houpou. Čím víc úsilí dáte jako na tu jednu stranu, tak automaticky přijde vychýlení na druhou. A tomu se říká rovnováha. Tak. A já neříkám nedávat do věcí v životě úsilí. To je důležité, dát úsilí. Ale rozumně, aby to mohlo takhle jakoby procházet. Jo? Aby to prostě nebylo moc. Takže, dali jsme moc úsilí a toto je výsledek. O co větší úsilí, o to větší sešup zpátky. Tak, takhle to prostě je. A pojďme se podívat a pojďte si vy udělat takovou svoji malou rešerži na ten svůj život, takový zamyšlení, jak probíhal. Tady dole pod videem máte pracovní sešit, který by vám k tomu mohl pomoci. Udělejte si takovou tabulku, kde na vodorovnou osu si vypíšete nějaké vaše roky, nějaké milníky, kdy jste něco významného v životě prožili. A na tu svislou osu si napíšete, uděláte si takové kategorie, které vám vyhovují, ve kterých budete zkoumat jednotlivé události, kdy se vám děli. Takže kategorie může být zdraví, pocit bezpečí a jistoty, kariéra. Kariéra, tak když jste byli malinci, tak kariérou bychom mohli nazvat vztahy ve školce, ve škole. Následně to bylo nějaké uplatnění dál v životě. Vztahy třeba a smyslplnost, zdraví. Jo, takže takhle si vypíšete, takže si vytvoříte na svislé ose takováhle kategorie a na té vodorovné budete mít roky. A zkoušejte, jaký roky si dáte jsou na vás. Nemusíte si to psat 0 až 47, nebo 0 až 35, nebo 0 až 65. Můžete si to dát třeba po 5 letech, nebo si vzpomenete. Běžte od, já bych šla od 0 let, co si pamatujete v životě, nějakou zajímavou, zvláštní situaci. Takže třeba ve 3 letech si pamatuju, že mě umřela teta a bylo to pro mě velký smutek jsem prožívala. Jo? Nebo v 5 letech hele, nastoupila jsem do školky a co se mi tam dělo. Jo? Můžu jít dál v 10 letech. Jsem si třeba, nebo v 6 letech jsem si poprvé uvědomil strach z mýho otce. Strašně jsem se ho bál. Začal jsem se cítit, já nevím, že je to moc ten život. Jo, víš, to takhle po těch letech dál a dál, nevím, maturita, asi v 18, vysoká škola, nebo co se tam prostě, hypotéka, já nevím, co se tam prostě v těch milnicích dělo. A vždycky se podívejte potom, jak se takhle napíšete ty roky, a vždycky tu jednu situaci, tak kolem mě se zkuste podívat do všech těch sloupečků, jak jste se cítili, jo, jaký bylo to zázemí v té chvíli, v těch 3 letech, jaký bylo naplnění, nebo v 10 letech, ve 20, ve 22. A takhle se na to podívejte a to je vaše mapa. Tohle jste prožili, tohle jste zažili. Tohle je váš život. Nespěchejte na ten úkol, dejte si čas. Tady jde o to, abyste se zmapovali, co se tam dělo.
Jo, že když jste byli, a teď, když máte tady ten obrázek takhle pěkně jakoby vytvořený, ty čtverečky popsaný, tak se podívejte, zkuste se podívat, kdy to bylo. Já bych si třeba vzala zvýrazňovač, vzala bych si dva, zelený a růžový, a zelený bych si třeba vytvořila, kdy jsem se cítila, wow, že to bylo skvělý období, tak by si ten celý sloupeček já zazelenila. A naopak, kdy to bylo tragédie, kdy to bylo fakt těžký, kdy jsem prostě si myslela, že už to nedám, že to fakt moc, tak si ho označte třeba červeně. A teď se dívejte, co se tam dělo. A podívejte se na to. Teď, když budu v tom bodě, wow, ten dobrý, ten zelený, tak se podívejte, co všechno předcházelo tomu, jo, protože to mělo všechno nějaký vývoj, že jste se ocitli v tomto bodě. Wow, co všechno tam bylo. Protože všechna tahle cesta vás dovedla sem, že tohle bylo dobrý. A jak se to vyvíjelo dál? Naopak se zase podívejte, co se všechno dělo, když jste v tom kritickém období, co se všechno dělo před tím, že jste do tohoto bodu došli, že to bylo tak kritický. A co se dělo následně? To je objevování svojí vnitřní cesty našeho života, který se nám stal. Tohle je taková práce trošku reálná, s faktama, dá se říct. Jo? Tohle, takhle se ten váš život, tvůj život ubíral. No a co dál? Teď jsi v tomhle bodě. Dneska. Podívej se do svého kalendáře, kolikátého je, kolik je hodin. Tak dneska se nacházíš v tomhle bodě, ve kterém seš. A co s ním uděláš? Jestli to budeš dělat stejně jako dosud, tak půjdeš stejnou cestou. Jestli to chceš ale jinak, tak musíš něco udělat jinak. Protože všechno tě dovedlo sem do tohoto bodu. Všechno v životě, co jsi prožil, tě dovedlo sem. Když se podíváš na ten svůj život, wow, to je úžasný. Tolik věcí člověk prožil a zvládnul a udělal. Je to neuvěřitelný. A za to je důležité poděkovat sobě, okolí a životu, protože wow, tohle byla cesta. Ale vy ho chcete jinak. Ty ho chceš jinak. A jak ji chceš, budeme probírat v následujícím videu. Ale teď se na to podívej, na to, že jestli chci teď něco jinak, tak já to budu muset začít dělat jinak, aby si změnil tu dráhu, protože takhle máš tu dráhu, takhle se furt vyvíjí. A když to budeš dělat stejně, budeš dělat furt úsilí a doufat a oběť budu a tak se budu snažit, velký úsilí, tedy se mi nebude vracet, tak budeš replikovat neustále stejný příběh. Protože opakuješ pořád stejný vzorce. Takže to musíme změnit. Udělat kvantový skok. A ten uděláš tak, že prostě začneš to měnit. Že půjdeš takovou nahoru. Nepanikář, nespěchej. Protože jako ta změna není hned vidět. Ale neboj, ona se bude samozřejmě dít. Tak jo, já se na tebe těším u dalšího videa. A než si řekneme, co chceš dál, tak bude takové krátké video o tom, proč je potřeba také chvíli mít se sebou trpělivost a dát si čas, i když nás to strašně moc irituje, protože neustále spěcháme. Ahoj!